Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novou hrou, která se jmenuje Pixel Piracy. Je to indie hra, je to hra v alfa verzi, je ke koupi na Steamu v sekci Early Access, tedy předběžný přístup. A dá se koupit i na Desuře. Tam jsem ji koupil já za 8 euro. Na Steamu ji mají z nějakých důvodů za 14 euro. Na hře se neustále pracuje, vycházejí nové a nové patche, které opravují chyby, které samozřejmě ve hře jinče v alfa verzi jsou. A tyto opravy vycházejí převážně pro Steam verzi, ale nebojte se, pokud si koupíte hru na Desuře, dostanete Steam klíč, nebo alespoň já jsem ho dostal, takže vy určitě také. Pojďme se podívat, co je to za hru. Pixel Piracy. No je to roguelike hra, tedy pokud vám tenhle termín nic neříká, tak možná vám něco řekne třeba FTL nebo Risk of Rain nebo Rogue Legacy. Prostě hra, kde hrajete a když umřete, tak jste mrtví. Úplně jednoduše. A Pixel Piracy je v podstatě takový FTL, ale s pirátama, což je naprosto geniální. Dáme si novou hru, vezmeme si tady tenhle free data slot. To je nový, Princess mod, Hardcore mod, Arena mod, to jsem neviděl ještě. A jak říkám, každým dnem přibývají nové a nové možnosti do téhle hry a jak tak koukám, tak si vezmeme, jak jsme princezny. A vezmeme si, no hardcore určitě ne, arena mod nevím ani co znamená, takže princess mod. Tady si můžete nazvat posádku a svět, ale to je víceméně nepodstatný. Start game. Tak. Takže teď se nás to bude ptát, co si myslíme o světě pí. It's sickening, filled with pirates, monsters and hardships. Je od podivý, plný pirátů, monster a hardship lodí, fascinující a tak dále, unpleasant, nepříjemný, nehostinný a plný záludných koutů a problémů. No, můžeme si tady překládat, ale teď vás nebudu trápit mými překlady, takže fascinující svět. Uvidíme, jak dlouho budeme hrát, možná stihneme vyzkoušet všechny možnosti. Takže jaká událost se nejpozději udála zde, nebo v poslední době udála v této zemi? Velká válka, která roztrhla populaci. Velký festival, který propagoval bratrství a harmonii a nějaká vzácná kometa, která proletěla kolem a přinesla řadu zlých znamení. No tak vezmeme si tady Grand Festival Promoted Brotherhood, máme bratrství a harmonie. A jak si pamatuješ svého otce? Byl to odvážný kapitán a jeho jméno byl Courage. Jo, tady mají trochu ještě chybu v textu, to je detail jenom. A vidíte, že za tuhle možnost dostanu 200 zlatáků. Nevím přesně, jak ty předchozí možnosti ovlivňují hru. Byl to líný alkoholik, znám jako Horke, The Flatulent, nevím, co je Flatulent. Dostanu jednoho extra piráta a máme tady, byl to zbabilý námořník, který se jmenoval Penpence. Dostanu jednu random item, tedy jednu náhodnou věc. Takže si vezmeme. Za 200 zlatáků se dá zhruba koupit nějaký ten pirát. Případně jiný věci. Vezmeme si jednoho extra piráta. Tak. A teď si vybereme, jak vypadáme. Ten, v podstatě dubbing je tady úplně perfektní. Shivery Timbers. Jár. Nevím teda, co dělá Chingis Khan, no, jako pirát, ale dobře. Růžový vlasy asi ne. Vietnamský pirát?
To? Karin Nguyen? Wow! Herb Motashami. Mikel Danet, tak ještě. Oh, to vypadá dobře. Tak si vezmeme Terela. Potvrdíme. A začneme hru. Tak. V podstatě se objevíte na ostrově. Když se to načte třeba někdy. Jo, výborně. Objevíte se tady na ostrově. A máte tady svoji posádku. Mám Fabiana, Chimeneze a Horkeho. A v podstatě co je, tak mám tady peníze, což jsem si skvěle dobře tady dal počítadlo FPS, takže nevidím, nevidím, kolik mám peněz. To je skvělý. Ach jo. No a vy si vlastně nakoupíte věci, najmete nějaký piráty, postavíte loď a vydáte se na dobrodružství jako v FTL. Takže pojďme najmout nějaký piráty zde, tady jsou obchody. Najmout piráty. Takže co máme? Máme námořníka, ten je důležitý, protože vám bude uklízet na lodi. to asi ještě ukážeme. Tenhle ten je nějaký záhoda, ten Chimenez. Počkej, podíváme se, jak se to dělá. Escape, jasně. To je novinka tohle, tady ukazuje ten život, to je dobrý. Tady vám to počítá čas, jak dlouho jste už odehráli a kolik dní jste strávili. Tady máme posádku. Takže Fabián... Quartermaster, Sailor, jo, dobře, no, chtěl by to nějakýho fightera a ten je tady. A nějakýho, co pak? No je tady fighter. A jak se posunu dolů? Jak můžu se posouvat? Jo, takhle. Levým tlačítkem otáhnout, jasný. Takže máme tady level 1 fighter za 291 zlaťáků, ale jo, každý tady pirát má nějaký vlastnosti dvě. A on je teda, má mořskou nemoc a je to zloděj. To není moc dobrý. Máme tady kuchaře Markuse Gonana. A to je sice loajální, ale je to alkoholik. No, třeba nějakýho fightera, podíváme si tady nějaký fighter, ještě. A to je všechno, jo. Tak to je dobrý. Dobře, no, tak máme fightera, tak si vezmeme, je to zloděj, nemocný na moře, a co je tady dál, něco levného ještě. Doktor. Má špatný zrak a je bohatý, ale co si můžu koupit, takže za 200 si koupím tohodle. A za 300 tohodle a mám nějakých 500, já tam fakt nevidím, to je špatný, tak mi moc peněz nezbyde a vzhledem k tomu, že jsem si chtěl koupit ještě nějaký zbraně, protože já mám tady takhle pitomojí nůž a oni mají na 6 katlesy, ty mají damage 2, tak to je paráda, ale potřebuji nějaký levný šmejdy. A nebo jednoho dobrýho drahýho. Ale nikdo tady dobrý drahý není. Žádný fighter, jenom ten... Je, aha, dobrý, skvělý. Tak jsem někoho mobilem najmu. Ne, sakra, toto začíná dobře, no. Takže jsem omylem někoho najmul. Co má za zbraň. Takže to je další Quartermaster. To je prostě skvělý. Ani nevím, co dělá Quartermaster. Mají cutlessy všichni, to je dobrý, tak já si ale musím mít koupit cutless. A exit. Jdeme si koupit cutless, protože já nemám. A půjdeme si koupit ještě nějaký jídlo, to je tady docela podstatný. Máte tady tři takhle ukazatele života, respektive zdraví, to je vašeho, pak máte hlad a morálku. Pojďme si podívat, obchod, cutless, 25. Jo, ten je asi nejlepší. Tak, jsme si koupili, teď si podíváme na crew, your crew. Tady si takhle vybereme zbraň a dáme si tady tohle sto. Tak, a hezky nám to prohodí. A tu kudlu můžeme prodat, takže shop, sell a můžeme prodat knife, to je 5 zlaťáků, no to jsme teda to moc nezískali. Super, máme tady nějaký jídlo, nějaký obchod s jídlem, takže si koupíme meloun,
a nějaký ovoce. A ještě jeden melon, aby jsme měli do sídla. Tak, pojeme rychle zpátky, pojeme sem. Tady můžeme zautočit, když tak na ty kraby, ono z nich může padnout jakože nějaký jídlo. Ta šance tam je, ale nevím. Tak a zatím si tady postavíme loď. To si já ship setup. Tak a lodě jsou hodně vtipný, takže máme tady hal, jako trup. A takhle si postavíme lodičku. A ještě takhle tři. A jak si to postavíme? Třeba takhle. Vezmeme si tohle. A takhle. To je naše loď. Je máme dekoraci ještě. Máme nějaký jídlo? Jo, máme to ovoce, ten melon. A dekorace, to je ta zeď na palubu. Máme takhle, ne, takhle. Sem. Ale no tak, tak. Super. Máme něco jiného? Nemáme. Máme nějaký jídlo tady? Posádka? Nic tady. Nic nemáme. Nemůžu, co? Pasiv? Ne? Tak nic, dobrý. Tak a zautočíme asi... Oh, já mám zbraň, cože? Wow. On má zbraň? On má pistol? To je super, ale má na to vůbec náboje. Tady nic není. Schopnosti, má vůbec náboje. Nemá. Tady se to nikde nepíše, co? To byl možná jeho jediný náboj, tak jsem si vystřelil na kraba. Jo, dobrý. Hele, maso. Super, máme maso. A, ale teď můžu dát rozkazy a interact a oni ho zabijou. Nebo taky ne. General actions, ne. Můžu na něj zautočit? Battle orders, jasně, declare war. Ne, co? A, co se stalo? Já jsem si zabil jednoho svýho. No, dobrý, no, tak jsem si zabil člena posádky. Dobrý, tak to se nepovedlo. Wow, takže takhle se dostaneme na palubu a dáme tam i toho svýho kapitána, no tak to je, wow, to je začátek, to je skvělý začátek. No a my se vydáme na dobrodružství a world map, tak tady máme světovou mapu, jsme tady a můžeme se vydat. Danger 1, všechno Danger 1. Pojďme sem. Tak. Sail to destination. Skvělý, no, tak jsem si stihl zabít jednoho námořníka. A jak si všimnete, tak tady, když máte námořníka, respektive vaši piráti, kaděj dost, hodně kaděj. A námořník dělá to, že ty bobky vyhazuje z té lodi. Wow. Takže Fabián Jiménez našel 198 mincí, jo, zlata a chce si je nechat. Já mu je můžu vzít, ale přijde o 297 morálky, anebo je nechám jemu. A jak mu je necháme? Dobrý, tak. Ono kdyby, on je 297 morálky, to je Fabián, no to by bylo na tom hodně špatně a musel bych mu zaplatit. Oh. Počkat, aha, to bych na tom vydělal ještě, sakra, protože asi tak 300 morálky je za 90, wow, to je začátek, ty bláho, to je perfektní, tak dopluli jsme, cestou vás můžou přepadnout piráti, což je paradox, že, ale dopluli jsme do cíle a narazili jsme na jednoho borce, no tak to bude krásný, takže grapple a pojďte na to, hoši, a já jdu taky jako kapitán.
lepší kapitána držet zádu, protože jakmile bude kapitán vepředu, tak a zemře, tak je po vás. Tak. Skvělé, vyhráli jsme. Máme pistol. Náboj do pistole. Proč tak lítá? Tak, a tady je truhla. Ježkej, tak aby tady byl pořádek, tak si je pošleme zpátky. Tak, šup, běžte zpátky. Ale tady jsou, to jsou dvě truhly, no paráda. Takže Captain Orders Interact. Máme zlato. Interact. To nemůžu. Můžu, no proto. Další zlato. Tak, výborně. Kolik máme zlata? Nějaký 441? Tam vidím jenom taky obrysy. Tak, a můžeme teda takhle, kapitánem stačí jenom levým tlačítkem. On okamžitě půjde. A můžeme si kliknout na loď, ship orders a plunder and scuttle. Takhle zničí tu loď. A nám by to mělo dát... ta hudba je strašně hlasitá. Nám by to mělo dát... Ne, tohle ne. Ship setup. A já musím prvé zadokovat svoji loď, abych to viděl, tak nic. Ale podíváme se na posádku, jak jsme na tom. Mají hlad trochu, tak tam vyhodíme nějaké jídlo. A... Co máme? Máme 200 morálky. Ale máme maso krabí. I když mám nějaký pocit, že kdyby se uvařilo, tak to bude lepší. Self-destruct... Bomba. Aha, to je dobrý. No, takže svýmu kapitánovi tady dám... Amo. S horkému... Dáme krabí maso. Ještě jednou, mu to zvedá ten hunger. A dáme mu i morálku, zvedneme. Dáme mu rum. Tak. A tomuhle zaplatíme teda. Super. Nám musíme platit taky ty 187 zlatáků. Wow, my jsme teda pěkně nároční. Jsem možná měl dát sobě ten rum a jemu to zaplatit. No to je jedno. A sobě si tady použijeme ten grindstone, což by mělo vylepšit naši zbraň. I když to nevidím nějak. 2, 2, 2, 2, 9, 5, 0, 2. A, 3, super. Paráda. No a ještě by se tady měl dát jít teda, i když nejde stavět, tak by se mělo dát jít hodit jídlo na zem. Takže my tady hodíme jídlo na zem a oni se nažerou. Oni se z toho nažerou. A... Tak, a myslím, že by to mělo zvednout trochu... Zvedlo to? No teda moc ne, jako. Co to je? Ship setup. Food. Šup. Jídlo. Jídlo. A žerte. No vůbec to ten hlad teda nezvedá. Oni nejsou vůbec na... Jo, jsou, dobrý, já jsem hladový jenom. A my si vezmeme teda ještě tady to krabí maso trochu. Tak a... Jo, dobrý, tak půjdeme dál. Půjdeme dál a to půjdeme teda world map. A půjdeme tady na ostrov. Ostrovy jsou trošku záludný, protože vás může čekat... to je Danger 2. Ostrovy, na ostrovech vás může čekat spousta věcí. A buď to můžou být třeba domorodci, který občas jsou dost drsní a těžko se dají zabít. Teda bláho, ta hudba je fakt hlasitá, to jsem to snížil, tu hlasitost. A nebo tam může být jenom třeba nějaký zvíře nebo jeden pirát. Ale tak co pak máme tady? Máme tady dva kraby. A máme tady jedno domorodce. Dva domorodce. Wow, tenhle je docela... Tenhle má 16 životů. Oni občas jako umějí dost tvrdě zasáhnout. Takže... No, tak, nevadí. Musíme stejně dopředu, že? Takže grapple.
a jdeme na to. Zabijeme nějaký kraby asi. Ne, kraby si necháme na potom. Kraby si necháme na potom a prvé zabijeme ty domorodce. Doufám, že... Jo, vystřelil, skvěle. Zpět, kapitáne. Uhu, bomba. Zautoč. Jo. Vítězství. To je paráda. Teď ještě jdeme zabít ty kraby. Můžu... Jak já můžu poslat tu... Interact. Ne. To asi na ně musím asi útočit sám, nebo já nevím. Tak, máme maso, to si uvaříme, tamhle je totiž ten, super, tamhle je totiž ohniště, a ještě to otevřeme. Paráda, a je věcí, uhu. Máme spousta zlata, takže bychom mohli třeba zajet do nějakého města, nějakého přístavu a tam si něco koupit. Takže, interact a něco si uvaříme. Takže uvařit syrové maso. Tak. Měl bych něco uvařit. Měl by... Není tady ještě něco? Ne, dobrý. Takže hele, vy se nalodíte zpátky. Takže ta... ne, já se tam nalodím. A sežeru si... Počkat, mám to uvařené to maso. Your crew... Crab meat. Mám crab meat, ale jestli je uvařený, to nevím. Diapers. Mám plenky. paráda. To je kuchařský nůž, to bude připravovat kuchař, když budeme mít kuchař, bude připravovat lepší jídlo. Mám rosary, pit critical chance, není špatný, co to on z toho razor vest, attack resist, chance to take one damage. To je taky dobrý. Tak jo, ale vypadá to, že nemám to, že nemám ty kopí, co spadly. Zvláštní. My si, protože za chvilku asi umřeme hlady, takže si se musíme hodit nějaký jídlo. Jo, vidíte, dostali jsme 4 ty wood bloky z tamtý lodi, co jsme potopili. A nějaký deko asi, jo. A to je všechno. Takže si hodíme ovoce. A měli bychom se najíst. No, paráda. Možná bylo trochu asi zbytečný dávat zrovna ovoce, to má totiž 1000. A ani ne, ani ne. Tak. A ne, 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 ne. Nechci zpátky na to. Tak, na loď. A všichni půjdou na loď. Musíme totiž... Všichni půjdou na loď. Dělejte. Pakáš jedna pirátská. Oni vás totiž taky můžou přestat poslouchat, jo? To je docela velký problém pak. Proto je dobrý si zvolit... Jak všichni serou, to je nechutný. Hele, dáme někomu plenky. Dáme někomu... Tomuhle dáme plenky. Námořníkovi dáme plenky. A tomuhle dáme tu vestu. Jo, dáme mu vestu. A mě dáme critical chance. Tak. To je jo, 5 critical chance. Super. Tak, no a my se můžeme vydat teda na další cestu world map. A kde jsme? Tady jsme, takže půjdeme tady. Sem. A schválně, co nás čeká. No, Pixel Piracy je náhodně generovaný, takže každá hra je jiná, samozřejmě to už vám asi došlo. A hele, morálka, tyjo, měl bych zaplatit. Měl bych, Fabián Jiménez, Horké chce jíst. Kolik jste na tom? Fabián chce jíst a Horké chce jíst. A měl bych jim taky zaplatit. Takže zaplatím jemu a zaplatím i sobě. A za tomu zatím platit nebudu. A máme nějaký jídlo. No máme tohle jídlo. A máme nějaký jídlo. Máme to krabí maso, ano.
Hunger 197. Asi dáme nějaký melouny zase. To pak ale přijdu o většinu jídla už. Máme poslední dva melouny, tak je dáme na palubu. Tak. A oni by se... Snad mu to nesežral všechno. No, něco jo. No. Fabian. Nevadí, tak dopluli jsme. Musíte se starat o svou posádku, jinak umřou a vy taky. Takže zautočíme. Zabijte je! O, jsou dva parchanti, tenhle je docela... O, Nicholas Derwin, 30 života, no tak to je... O, 32! Teď by to chtělo dělo. Jo, můžete mít kanóny i na svých lodích, paráda. Takže zautočíme. Krapl! Útok, všichni, zautočte, nenechte nikoho naživu, zab ho, au, mě nech na pokoji, jak jsou na tom, ou, Fabián docela je na tom blbě, docela jakože dost, a protože na něj jdou všechny útoky, no, to je špatný, a já ho nemůžu nějak asi vyléčit, co? To je jenom upgrade. Hele, já dám upgrade tomuhle. Já dám upgrade horkému. To se mu upgradelo. Tak ještě jeden. To se mu upgradelo. Tak. A dám mu teda ty pleny ještě. Že bych dal Fabianovi bombu a to nás zabije všechny, ale... Ne, nebudu mu dávat bombu. Tak jo, no. Ale zemře asi. A už je po něm. A, 10, to byl teda critical strike. Ach jo, no. Tak nám zemřel... Zemřel nám... Fabián. Je škoda. Co je v truhlu? Hele, ty běž už na to. Ty už běž... na palubu. A my si tady vezmeme poklad. Jenom zlato. O, jenom zlato. To je dobrý. Zlato je dobrý. Zlato chceme, jsme piráti. A zničíme jim ještě loď. Ship orders, plunder and scuttle. Dostaneme za to nějaký bodíky. A můžeme jít dál. World map. Můžeme jít dál. Tady je teda ta oblast, tam, kde jsme si nakoupili, tak tam můžeme přijet zpátky. A můžeme si najmout nějaký nový piráty a koupit jídlo, protože potřebujeme. Snad nás cestou nikdo nepřepadne, to by bylo docela blbý. To by bylo docela hodně blbý. A jo, přepadli, paráda. Ne, nepřepadli, horké, línej alkoholik našel flašku rumu a chce si ji nechat. No tak to si klidně nech. Hele, alkoholikovi nebudu brát chlast, jo. Pirátovi, který je alkoholik, teda opravdu chlast brát nebudu. Můžu si, co pak má? Má hlad. To vyřešíme za, no počkat, já bych mu mohl dát. Ale morálku má úplně na maximum. Můžu mu dát nějaký jídlo. I když to si asi nechám. Já koupím ty melouny koupím. Já už tady žádný nemám, co? Ne, nic. Jdeme do toho a bude v klidu. Takže... Přišli jsme o plenku, no, to je škoda. Se mohla hodit později. 80... Co dělá kap... Jak to, že not gonna happen? Co blbneš? Snad nedržkuje. Tak, konečně jsme dorazili. A můžeme se přesunout. Rychle asi koupíme jako první nějaký jídlo, aby se tady... horka najedl. A pak najmeme nějaký piráty. Tak, šup. Máme piráty, máme docela dost peněz, ale to je asi nula, co je teď tisíc něco. Tam není vidět, to je blbý, to si musím příště přesunout do jiného rohu.
Ne, to jsou zbraně, já nechci zbraně. Tady jídlo, rychle, než mi umře. Kolik má? Jak je na tom s hladem? 270. Koupíme mu. Koupíme vodní melouny. Tak a koupíme nějaký ovoce. Tak, jo, máme 852 zlatáků, super. Jo, počkej, takže dáme ship setup, jídlo a dáme mu tam meloun. Tím ho uklidníme na chvilku. No, to se nažere. Tak a to je všechno. A my si jdeme nakoupit tady nějaký piráty. Johoho! Najmout, tak, koho můžeme najmout? Zase tady je ten, furt je tady ten samý alkoholik. Můžeme najmout kuchaře. Námořníka máme, kanoníra, navigátora, first mate. First mate je dobrý. Když vás zabijou, tak se stanete tím prvním důstojníkem. Takže hra nekončí. Ale doktor by byl fajn. Wow, level 1 doktor. Zrádce a slaboch za 323. Level 3 doktor. Sice má špatný zrak, ale je bohatý za 198. Tak kupuju tohle. A nakoupíme si... Bob Kokotovič. Já nemůžu. Sorry, tady to utneme. Tak díky a uvidíme se příště.